Ach, to je taková škoda, že už je dneska 9. den tábora. To máš pravdu. Bude se mi stýskat. Jsem zvědavá, co budeme dělat dneska. Ráda bych si to užila, když je to ten předposlední den. Jo, to jo. Pane holky, pojďte se podívat, co se dneska dělá. Nechci propásnout ani minutu. Jak se zdá, musíme jít. Jo. A já jsem už moc zvědavá. Emily. To je ten malý poník. Na western, jo? No tak to jsem teda zvědavá. Možná, že zase přijde Molly. Moment, pro jistotu. Cože? Jak to? Tak jo, tak jo. Ho, mám Miku. No tak to je dobrý. To bude western, no jistě. Aha, dobrý. Jak to dnes vypadá? Mám Melisu, A na co pak? Na western, to se dalo čekat. Ne, já mám službu s Míšou, no tak to nevím teda. Tak co tu dnes máme, Wendy? Ha, nevím, ale slyšela jsem Míšu křičet. Máme western, super. A já mám Mallory, tak to je dobrý. Já mám Eragona. Jo, fajn. Jo, takže dneska typuju, mám duo, takže to bude. Bude to určitě western. Jo, je to western, hurá. O, tady se někdo dobře vyspal. Western, Tak to není zrovna moje parketa. Elvis, jasný, A jo. Tak co máme dneska? Máme western podle všeho. Tedy spíše podle Běty. Jo, taky jsem ji slyšela. A mám Clarisu, tak to je fajn. Já mám Polary, takže jsem taky spokojená. Hele, zbudila si Stelu? Ne. Já taky ne, to bychom asi měli napravit. Proč je to naše povinnost? No, tak nemusí chudák přijít pozdě. Tak holky, dneska, jak jste si všimli, nás čeká výcvik westernu. Já jsem na to opět povolal specialistu, ne že bych neuměl jezdit ve westernu, ale myslím si, že rádi uvidíte svou kamarádku. A tak si připravíte koně a program na vás čeká na louce. Já to věděla. Hernajs, už jdu zase pozdě. Mám Heidi na western. No, jsem tady. A už jsem naprosto připravená. Výborně stalo, zrovna jsem holky poslal pro koně, takže můžeš jít tam, pokud si mě neslyšela. Slyšela, jen jsem se chtěla ujistit, jasně, už jdu. Tak, Polary, připravíme se na ten western. No, moje pákové udidlo ti asi nebude úplně vyhovovat. Uf, nikdo neříkal, že přispat si znamená přijít pozdě, viď, Heidi? Jo, já vím, jasný. Ale většinou to stíhám. No dobrá, Elvisy, tak uvidíme, jak to přežijeme. No, s tebou to přežiju, ale budu se nudit. Hodná, Clariso, myslím, že mě to dneska bude bavit. Já už se nemůžu dočkat. Máš pravdu, Duo, dnes je ten nejlepší táborový den. No ne, že by ostatní byly špatné. Ale dneska je to prostě moje. Tebe mám moc ráda, Eragone, si takový kliděs. Ach jo, dneska budu zase u země. Ještě, že seš hodná. To je štěstí. Doufám, že ti to taky půjde, že budeš poslouchat. Miko, ty jsi zlatíčko. Jsem tak ráda, že mám na western právě tebe. Tak jo, Meliso, western sice není moje silná stránka, ale myslím, že ty jsi fajn kůň. O, Mallory, tebe jsem si oblíbila. Hodná, klidná. Ahoj, holky. Hele, to je Molly. Tak vás zdravím zase po roce, se tu vidíme. No, v loni jsem tady byla na Mallory a ukazovala jsem vám různé westernové cviky.
Dneska se do toho obujete trochu více vy sami. Připravila jsem vám tady takovou lehkou westernovou dráhu úroveň 1 a jedná se o to, že ve westernu jezdec využívá různé prvky, různá pravidla se tu vyskytují, no jako všude. Tak a vy si zkusíte některé tyhle věci na vlastní kůži. Já jsem si pro dnešek vzala Ameriku, která je nejenom klidná a hodná, ale taky šikovná a obratná, takže vám něco málo ukážu s ní a potom si to zkusíte vy. Myslím, že můžeme jít na to. Tak, výborně. Amy, pojď. Zde můžete vidět dráhu. Půjdete samozřejmě pěkně postupně, řeknu vám co a jak. Tady můžete vidět dva stromy. Kolem těchto stromů budete couvat a budete se samozřejmě snažit jim vyhnout. Poté projedete vodou. Westernoví koně příliš neskáčou. Překážky více méně zdolávají. To znamená, že se rozhodně nesmí bát vody a vy zkusíte svoje koně přes vodu převést. Většina by s tím neměla mít větší problém. Pak tu můžete vidět stolek. Ano, je na něm hrnek s vodou. Hrnek vezmete, v jedné ruce máte otěže, tudíž druhou ruku máte volnou. A pojedete sem. Hrnek položíte na barel. U holek, které western ovládají více, budu chtít, aby zde klusali. A co je podmínkou? No samozřejmě ten hrnek nevylít, nebo co nejméně, no a už vůbec ne ho upustit. Hlavně při pokládání. Tak, nejprve vám to ukážu. Tak, položíte hrnek, jdete na vodu. Jste u stromu, koně si srovnáte a zacouvete. Zpět, zpět holka. Výborně. Tak, nyní se ptám, kdo chce jít první? Já bych šla, prosím. Jen do toho. Zpět, holka, zpět. Výborně. Krásné, tak ty jsi samozřejmě profesionál. Teď někdo další. Tak já profík sice nejsem, ale snad mi to půjde. Do toho, Mallory. Haha, výhodou je westernový kůň. Nemusím být nutně kovboj. Ano, to je pravda, ale pěkné. Tak teď se předvedu já. To, že mám malýho koně, neznamená, že to nezvládnu. Tak jo. Pojď. No, počkej. Ještě jednou. Mám ho pomalu, teď to vyleju. No, moc tam toho nezbylo. Pojď zpátky. Zpátky. Couvej. Ne, no tak. Emily. Ach jo. Cení se snaha, Míšo. Pojďte někdo další. Tak to zkusím já. Meliso, klid. Tak. Zpět, zpět. Oh, no tak. Oh, klid, holka. To nic. No, ten strom jste měli obejít, ne do něj nacouvat, ale dobře, stane se. No, to se moc nepovedlo. Tak, někdo další? Zkusím to já. Hodná holka, hodná, hodná. Počkej, počkej. Tamhle máš jít. Ach jo.
No, nejsem profík. A to nic, Stelo, aspoň si začala couvat. No tak, jde vám to dobře. Jen to zkoušejte.